už jedu. Hodně a mávej. Můžeš mávat. A ještě mám. No, pěkně, Fáro. Ještě mám. Hyundai. Wow. Nahodou se. Dobré drifty. Teď to viděla jsi jak driftu tady? To je vysoký. Oh. Počkáme si, já tu natáčím. Já to musím natáčet. Ty konec? Co srandu? A to je všechno. Jo. To bylo moc. Závody tahačů, to bylo závodě 4 tahače, jo. Jinak bylo 20, ty vole. Ne! Nestříkej mi na telefon.